vy pískáte? Karla. Já nevím právě. Jo, jeden hlavě jde mít. Tak jsem to dal. Auti je dobrý! Sorry, sorry, Miro, pojď jo. Mějí cílovák, Máro, vole. No tohle se kutěm na to nezbíl. Ale Patrik do střílího finálu, vole. Jo, ona ta černá, on není vůbec nebude do těch.
Je to asi jo. Jo. Je deska! Panel! To je tvůj první, Máro. Pomeň si na první trojku. Taky jeden za pat. Thank you.
Na frekvenci jak to opice. Ale na musel máš jenom. Ale ty v podstatě můžeš se stát na ně a jenom říkat, co mají dělat. Ne, můžeš, myslíš. Pojď, říkaj, že jsme nešary. Nyní DRS, po nerákli. Dík, bacha. Ještě jednou tam, jo. Hra. Pepeň. Tak hrajte.